Zdravím z Kroměříže, po dlouhé době si takhle povídám s telefonem, tak nevím, jestli budu umět mluvit. Každopádně, přišlo mi pár zpráv, co tady dělám, tak jsem tady pracovně, výstava se tady žádná moje nekoná, jak si někteří mysleli. Napsali mi to asi čtyři lidi, tak prosím vás, výstava žádná. Každopádně, byl jsem si teď nakoupit něco k večeři, protože večeři jaksi už nestíhám. A chtěl bych ještě stihnout vyrazit někam do města se podívat a nevím kam a na co. Dostal jsem nějaký tipy na zámecký zahrady, to asi dneska taky nestíhám, to bych chtěl stihnout zítra. Každopádně jsem tady až do neděle, takže si myslím, že něco málo stihnu. No a půjdu vám asi ukázat můj pokojíček, protože vím, že to máte rádi, to šmejdění. Není to úplně žádná hitparáda a jsou tady hrozně vymalovaný zdi na zeleno, jak v kasárnách, to je příšerný. No, ale ukážu vám to. Vstupní dveře, jak jinak. Tady hned po levé straně můžete vidět koupelnu, taková obyčejná, no. A potom hned ložnice s krásným výhledem na moře, kroměřížské. A tady mám dvě postele, můžu si vybrat. A nebo já jsem si mohl vzít sebou toho svého kluka, no. Televizi, jupí. Tu doma nemám, protože na televizi nekoukám. Lednička super, no a zelený zdi odporný. Ono to na tom telefonu není vidět, ale jsou příšerný. A tamhle nějaký můj konkurent. Van Gogh. Nebo kdo to je. No, tak to je můj celý pokoj v Kroměříži. No, tak kdy budu spát? Díky. Nevím, ještě jdu se navečeřet. Tak čau. Vypadám jak blázen, já jsem tady do neděle. Což jsem si vzal troje boty, jo, dobrý. Ale vzal jsem si jednu bundu, druhou bundu, jednu mikinu, druhou mikinu mám v tašce, jeden svetr, druhý svetr a ještě takový rozpínací svetr, tak nevím, jestli jsem to nepřehnal do neděle. No, tamhle dosušuju kalhoty, protože jsem si je zabalil ještě mokrý čelky. No, takže tak. Tak Můžete vědět jeden jediný důvod, proč všichni lidi světa nebydlí v Kroměříži? Jako halo, tady je to tak strašně nádherný. Tamhle jeden kostel, to jsem měl štěstí, ten byl otevřený, tam jsem nakouknul, to jsem si natočil a vyfotil a všechno. Tady je nádherný kostel, tamhle je zámek, na druhé straně je zámek, všude jsou zámky, všude jsou kostely nade mnou, přede mnou, za mnou. No jsem z toho úplně vyřízený. Nádherný náměstí, tady je upravený, plný kytek, rozkvetlý. No jsem z toho fakt jako paf a teďko nevím kudy, jestli tady, tudy, já jsem tam viděl někde takový strašně hezký bistro, tak nevím, jestli ho probnu, protože bylo dost plný. A nebo jestli půjdu na hotel se refreshnout. Každopádně jsem rád, že podívejte. Každopádně jsem rád, že je tady takhle krásný, protože já jsem si myslel, že to prolítnu jako zvenčí všechno, okouknu a půjdu na hotel a nebudu mít co dělat, tak budu mít co dělat, protože jsem to fakt prolíž, že jsem nikam nekoukal a chci jít zpátky na hotel, takže zítra se sebrat. Náměstí, takhle vypadá náměstí. Tamhle nějaká věž, za mnou jsou kostely, tamhle je, já to není vidět. No, každopádně chci říct, já furt říkám každopádně, je to tu zas. No prostě chci říct, že je to tu strašně hezký a v životě jsem, tamhle je ten zámek. V životě jsem neviděl uklizenější město. No, fakt je to tu hezký. Ježíš, ty kola, za to asi není pojistný. To je jenom stojan. No tak nic, tak já jdu najít to bistro. Tak Zdravím ahoj. mi druhý den v Kroměříži. Dneska jsem vás ještě nepozdravil, protože jsem neměl vůbec čas. Já doufám, že mi nespadnou kalhoty, protože jsou velké, nemáme zavázané. Každopádně, teď jsem přišel na hotel, jdu se refreshnout trošku, dám si asi rychlou sprchu a tak a tak a porazím do města. A chci stihnout dneska ty květní zahrady, protože ty jsou dneska do 7 hodin, takže to stihnu. Tak bych chtěl stihnout to bistro a potom tu podzámeckou zahradu. A to je ohromný areál, takže tam doufám, že budu mít na to čas tak nějak jako prozkoumat. Ale myslím si, že jo, protože jsou 4 hodiny, takže mám fůru času. No a někde se tam najím ve městě, tak doufám, že najdu nějaký fajnový podnik, kde budou fajnově vařit. Tak. No to je celá informace. Tak vás vezmu sebou. Tak čus. Vím, že jsem se dokopal, nebo ne dokopal, ale dostal jsem se až k těm květním zahradám, které jsou tady, vstup je tady. Takže vám to ukážu vevnitř a podle toho, jak to tam jsem viděl skrz ten vstup, tak to si myslím, že to bude krásný. A už jenom tady je to krásný, takže vás vezmu sebou a doufám, že se vám to bude líbit.
Já vás vítám v květní zahradě v Kroměříži, tamhle je vstup, tam jsem prošel takovou rádoby výstavou, tady je taky nějaká výstava, ale jako halo, tady budu mít problém, abych jim ty kytky nevoroval a neodvez si je domů, nějaký ty řízky, protože ježišmarja, tady toho je tady nějaký pták, a nevím, kde je, ale slyšel jsem ho, je tamhle nahoře, dva tam jsou. No ale jako ty palmy, každopádně tady nějaká vnitřní část, tady jsem v nějakém takovém rádoby skleníku a tam to vypadá, že mi čeká venkovní část. No jsem z toho hotovej. Myslím, že tu pod zámeckou zahradu dneska už nestíhám, když vidím tohle, protože tady umřu. Tady umřu. Blahem. Oh my god, to je krása. Skleníku, buď můžu jít tudy, nebo půjdu tudy a já půjdu asi tudy, protože tady, nebo na druhé straně to vypadá, že je východ, takže já to vezmu tady tudy a jsem venku. Oh, panenko skákavá, ale tak, no tak dneska už nestíhám tu druhou zahradu, tu zámeckou. Jo a potřebuji čurat, já bych třeba ještě nejít záchody, tak jdu nejít záchody, pak vám to ukážu. Třeba na záchody radši zeptat, tak ty jsou na druhé straně, tady to totiž nikam nepokračuje. Tak tady jenom taková jako část zahrady, já to ještě kouknu tady, co tady je, ale tady to vypadá, že je jenom takový jako, takový nůďo oproti zbytku té zahrady. Tada. No tak jakoby je tady hezká kašna. No nebudu se tady fotit, už jsem se fotil mockrát a tady nemám kam postavit telefon. Takže jdu na záchod a jdu do zbytku zahrady. Tak a tady teda vstupuju, pane bože, do druhé části zahrady. Ono to na tom telefonu tak není vidět, ale omg. Tamhle vidím cedulku na záchody, tamhle krásná voliéra. A mám potřebu se tady všude fotit, protože je to strašně fotogenický a nádherný. Tamhle další skleník nějaký. Já umřu, pane bože, já tady chci bydlet. No, jsem z toho fakt vyřízený. Nádhera. Já teď mířím tadyhle k té kopuli, myslím si, že to bude nějaká kaple nebo nevím, ale můžu říct, že tamhle, ono to fakt není vidět vůbec na tom videu, ale jak bych to, tady je tunel takovej ze stromů a jako můžu říct, že já jsem jak Alenka v říši divů úplně z tohohle. Jsou tady takovýhle krásný, teď jsem prošel, tamhle byla voliéra, tady to je celý ten areál, tady je jeden skleník, druhý skleník, nádherný, já jsem to úplně vyřízený, fakt je to tu krásný. No tak teď to tady jdu prozkoumávat a vypadá to, že tady je fakt bludiště a že se tu ztratím, ale podívejte. Oh, bože, to je... To je orgasmus pro moje oči, vám můžu říct. Nádhera. Fakt nádhera. No, slovo nádhera řeknu ještě hodněkrát. Nádhera. Pane bože. Mě v životě nerozbrečila žádná památka, až jste viděli na předchozí historii, normálně mě to rozbrečilo, jak tam krásný. No jsem z toho fakt hotovej, úplně nádherný. No tak, takže tak. Wow. Ježišmarie, jestli budete mít možnost, tak někdy vyražte do Kroměříže, protože tohle, to je fakt jako mega něco nádherného a dneska už tu druhou zahradu nestihnu, dneska už stihnu maximálně tak večeři, takže zítra ta druhá zahrada, ta je ještě větší a je taky nádherná, tak se máte na co těšit. Já se loučím z květní zahrady, já si něco nechám úplně pro sebe a něco do postu vám ještě hodím, každopádně tenhle skleník jste viděli, v tomhle skleníku jsem byl taky, tam je kavárna, pak je tam jakoby přednáškový sál. No a to je celý. Jinak vstupný je 110 korun, ale stojí to za to. Byl jsem z toho fakt vyřízený, jsem z toho vyřízený a druhou zahradu nestíhám do té musím jít prostě až zítra, protože to nestíhám, teď se jdu najíst. Takže tak. Tak doufám, že se vám to líbilo. Tak ahoj. Já už jsem v samotném centru Kroměříže, jsem tady u toho kostela toho svatého Jana, neboli mě.
A včera jsem si vyhlíd, nebo ono to asi není bistro, je to asi kavárna, ale je to kafe nahoru, líbil se mi ten interiér, nekoukal jsem na žádný recenze nebo na Instagramu na nic, jestli tam jsou nějaký hodnocení nebo něco, ale líbilo se mi to prostě. Tak to probnu, doufám, že tam nebude tolik lidí jako včera, no uvidím, jdu to probnout. A vypadá to, že tam budu mít něco k snědku, tak si tam dám něco k snědku, nebo nevím, jestli pak půjdu do restaurace, uvidím. Tak teď jdu přes přechod, tak budu končit. Mega unavený, tak jsem přemýšlel, že si objednám pizzu na hotel, pak ale hned vedle kavárny jsem objevil kebab, tak jsem vsadil na jistotu, koupil jsem si kebab. Do restaurace už nepůjdu, každopádně se loučím tímhle krásným pohledem na tenhle krásný kostel a já mířím zpátky na hotel a zítra vás vezmu do té zámecké zahrady. Takže čau zítra. Čeští jako svatýanský na úrovni těch Italů od našich lidí, o to, je, to je na tomto. Jako, svatostánek není prázdný, no. Kdykoliv přijdete, uvidíte v kostele, takže tyhle nemusí obyt, že? Tak já vás zdravím spod zámecké zahrady. Doufám, že se vám kostel trošičku líbil, protože mě ohromně. Tady jsem prošel kolem voliér, ty jsou někde tamhle za rohem. Tam jsem to tak nějak jako to jenom prošel, protože tam bylo hrozně moc lidí. A teď jdu do těch zahrad, které jsou podle mě strašně rozlehlý. Co mě teda trošku zklamalo, tak tady ty slunečníky, proč v zámecké zahradě? Pane bože, dejte to pryč. No, já tady jsem asi na konci zase. Jo, tak tamhle jdu na ten můstek. Tak doufám, že to stihnu projít tak nějak aspoň většinu, abyste něco viděli, protože to je fakt ohromný. Jinak teda Kroměříž je opravdu nádherná. A co bych chtěl ale vytknout a co mi docela nevím, jestli vadí, ale asi jo, asi mi to vadí. No nějaká hezká chalupka. Takže i do toho historického centra můžou auta, fakt až přes před ten kostel, před ten zámek. Nevím, jestli je to dobrý rozhodnutí, chápu, že třeba tam je konzervatoř v tom jednom historickém domě, že tam ty auta asi jako potřebujou, ale je tam docela provoz a je to škoda. Fakt je to škoda, jinak je to tu nádherný. Budete mi dělat společnost? Tak už jsem ztracený, takže já si jdu zase tu mapu, ať se tady v tom ohromném parku vyznám a ať vím, kam jdu. Ježiš, ty slunečníky jsou tak hnusný. No, tady nějaký vyschlý koryto něčeho. A tamhle ten nádherný kostel. On. Taky hej, tady kachny a zpívají ptáčci a žáby tady kvákají. Je to tady romantický. Má to takovej francouzský ráz, tady ta zahrada. Není to takový jako anglická zahrada. Taky hej, tady kachny a zpívají ptáčci a žáby tady kvákají. Je to tady romantický. Má to takovej francouzský ráz, tady ta zahrada. Není to takový jako anglická zahrada. Taky hej, tady kachny a zpívají ptáčci a žáby tady kvákají. Je to tady romantický. Má to takovej francouzský ráz, tady ta zahrada. Není to takový jako anglická zahrada, upravená, ale spíš taková francouzská, něco podobného, hluboký. Třeba ten park, co je na hluboký, ale kam se hrabe, je hluboká, protože tady je to fakt ohromný. Jako nádhera, jsem z toho unešený. Krásný, tak já jdu dál, ať vám ukážu něco víc. Vám nestihnu natočit, jo, tamhle běží a vy neuvidíte. Tady běhaly dvě veverky a haštyřily se a přišly až ke mně, a než jsem vytáhl telefon, tak zase utekly na strom a ona tamhle na mě kouká, čů zamrňová. Teď se schovala. No takže to je celý. Takže jdu dál.
si stěžuju, že bylo léto na prd, což ono bylo, jo, ale na Moravě kvetou krokusy. Ono to není vidět, je to vidět. Takže i jaro je tady, děvčata a chlapcí. Budeme se zase brzy koupat. Mě ukazoval lesopark, tak tady jsem prošel přes takovýhle můstek a došel jsem takovýmuhle altánu, který asi nebude úplně tak zajímavý. Já jsem chtěl dojít úplně někam jinam a jsem jinde, než mám být. Já jsem se asi ztratil, no. Ale jdu se sem podívat. Ne, nejdu asi. No prostě altán takovej, no. Maximilián, Pepa, nějakej, je tam psáno. No tak já jdu zase tamhle někam. Je tamhle něco? Tak já už jsem se našel, odstratil jsem se a našel. Tamhle je to místo, který chci, kam jdu. A zase jdu blbě. Takže já se jdu vrátit o kus dál na pěšinu a jdu tamhle před ten zámek. No, ono tady nic moc k vidění není, je to ohromný lesopark, je sice krásně udržovaný, ale není to nic extra a nejhezčí místa jsou asi u té voliéry a tamhle u toho zámku, kam teď teda mířím. Tak. Jsem to trefil, došel jsem k zaslouženému cíli a tamhle ještě nějaký bludiště koukám, nebo co to je. Tady je takhle květinová zahrada a tady je samotný zámek, jsem před samotným zámkem. Věž tady vidět není, ale jdu se podívat teda kousek zdál, abych to vyfotil zdál. Tady jsou schody, po kterých asi půjdu pak nahoru, si myslím. A ještě chci průbnout tamhle, to vypadá jako bludiště, nebo co to je. No nic, ale už nemám moc času, protože píšou, že to tady pak střeží psy, tak se s nima nechci potkat. Takže jdu to rychle vyfotit, projít zbytek parku a jdu někam na večeři. Je ale takovýhle krásný posezení. Tady pod dubama a tady je ještě kus zahrady, takový spíš anglický horázu, myslím si, že bude ještě o kus dál taky. A tamhle se asi dojdu podívat, ale tam je to hezky. No, to ještě snad stihnu. A pak půjdu nahoru a tam by měl být taky kus zahrady. A nebo tady nepůjdu, tam to vypadá, že asi neprojdu. No, tak já jdu asi nahoru po těch schodech se podívat. Brány ven z parku, tady je ještě pohled na věž a na kus zámku. Každopádně říkal jsem trošičku víc podle Google, že tady ty zahrady budou trošičku hezčí, ale samozřejmě nemůžu říct, že to bylo úplně ošklivý, bylo to krásný i tak, ale na květnou zahradu to nemá, tak chápu, že tady se vstupný do té zahrady nebo do toho parku neplatí, protože tady nic moc k vidění není a tohle je o tom, o čem mluvím, jo, ty auta tady, to je úplně příšerný. No, takže na květní zahrady to nemá, ale i tak to bylo krásný, byla to krásná podvečerní procházka pro mě a já jdu teďko najít nějakou restauraci, jdu se nadlábnout a jdu na hotel umřít, protože jsem fakt uchozený k smrti podle mě. Tak ahoj. Kromě Jiřínské náměstí, tady je Morový sloup, tamhle je ta věž, o který jsem mluvil včera, tamhle je schovaný ten kostel toho svatého Jana Křtitele a ten druhý kostel a tady za mnou je ten zámek a je to tady krásný a teď už jdu fakt najít tu restauraci a jdu tamhle do té uličky, kde jsem byl včera, protože tam jich bylo fakt nespočet těch restaurací, tak doufám, že tam něco najdu. A nebo tamhle ten zelený dům, líbí se mi ta barva, tak jenom kvůli té barvě, že bych dal prostor. Tak ahoj.